Chtěl bych začít veršem ze zjevení. Dany zmínil si termín znamení času. Tim Saxton a já jsme byli hluboce usvědčeni, že čas pro tento svět se blíží ke konci. Proroctví Bible, ta závěrečná proroctví jsou připravená na průlom. Opravdu tomu věříme. Chtěl bych už děti vychovat v nebi. Zjevení 22, poslední kniha Bible, 10. verš říká: Potom mi řekl, nezapečeťuj slova proroctví této knihy, neboť ten čas je blízko. A následuje tato událost. Nespravedlivý nech se ještě dopustí nepravosti, špinavý nech se ještě pošpiní, spravedlivý nech ještě učiní spravedlnost a svatý nech se ještě posvětí. A verš 12 říká, hle, přijdu brzy a má odplata se mnou, abych odměnil každého podle toho, jaké jsou jeho činy. Takže čas je blízko a čas posledních biblických proroctví se projeví. Je to čas, kdy se uzavře doba milosti. Čas, kdy spadnou poslední rány. A je to čas, kdy přijde Ježíš. A my máme informace, o které se chceme co nejrychleji podělit, které jsou tak šokující, že nás přesvědčili, že po tolika letech čekání na příchod Ježíše je čas opravdu u konce. Stojíme na hraně posledních událostí. Takže začneme se zvířaty. Mluvili jsme o tom spolu a před několika lety mě kontaktoval hlavní producent produkční společnosti, která měla smlouvu s National Geographic International. A oni pracovali na jednohodinovém dokumentu zabývajícím se zvířaty, která po celém světě umírají. Ptáci, ryby, šelmy, delfíni, velryby. Je to neuvěřitelné, co se děje. Na fotce můžete vidět třeba celou pláž plnou mrtvých kosatek. Jednoho dne jsem šel do nákupního centra a uviděl jsem CNN program a mluvili tam o delfínech, o kterých zjistili, že byli mrtví. A jsou verše z písma, které o tom hovoří. Zvláště v Ozeáši 4. kapitole. Vezmu si své brýle a budu číst z mé Bible. Steve, mezi tím, než se připravíš, myslím, že by bylo fajn, aby diváci věděli, že v našem zpravodaji je popsáno, že to začalo už před pár lety. Začalo to v lednu 2011 a zasáhlo to média, kdy 5000 mrtvých černých ptáků doslova spadlo z oblohy v Arkansasu a ve stejný den bylo z arkansaské řeky vyplaveno tisíce ryb a o dva dny později bylo vyplaveno 2 miliony ryb a v průběhu roku se objevují zprávy o tisíci mrtvých ptácích a milionech mrtvých ryb po celém světě. V roce 2012 se počet zvýšil v zemích jako Norsko, Indie, Čína, Austrálie, Chile, Pakistán, Kanada, Peru, Saudská Arábie a mnoha dalších došlo k masivním úhynům. Například ve Vietnamu uhynulo 60 milionů ústřic. A 21. prosince 2012 bylo vyplaveno tisíce tun ryb. Tisíce tun mrtvých ryb. A tento masivní úhyn pokračuje až do roku 2015. V lednu uveřejnil National Geographic zprávy se všemi úmrtími. A já cituji z National Geographic. Masový úhyn zvířat je na vzestupu. Zabíjí miliardy a vyvolává otázky. Miliardy umírají po celém světě. A experti neví, o co ve skutečnosti jde. Někdy mohou ukázat na pesticidy nebo to, či ono, změny počasí, ale častokrát jsou bezradní. A ten dokument, který National Geographic vyrobil, je vynikající. Je unikátní. Lidé si to mohou najít na YouTube pod názvem Animal Apocalypse. Je to silné, je to velmi dobré. Myslím, že je to velmi dobře udělané. Nemám na to slova. Je to prostě silné. A můžete to sdílet ve sboru na modlitevním. A když se mnou dělali interview, tak jsem použil text z Ozeáše 4. kapitoly. V prvním verši Bible říká, slyšte Hospodinovo slovo a Bůh mluví k Izraeli a říká tam, v zemi není věrnost, ani milosrdenství, ani poznání Boha. Druhý verš popisuje přestupování 10 přikázání.
Rozhojnilo se proklínání a lhaní, vraždy a krádeže a cizoložství, nastává jedno prolévání krve za druhým. A to se děje dnes. Vidíme po celém světě přestupování Božího zákona. Přinesl jsem jako minule kamenné desky. Boží zákon je přestupovat dnes stejně tak jako v Izraeli a odkážu se na to ještě později. Ale verš 3 je velmi zajímavý. Bůh říká, proto truchlí země a chřadnou všichni, kdo v ní bydlí, s polní zvěří a s nebeským ptactvem. I morské ryby zahynou. Takže kontext říká, že v Izraeli docházelo k přestoupení 10 přikázání. A Bůh říká, že to zasáhne i království zvířat a ptáci a ryby a jiná zvířata zahynou. Význačné je to v 1. Korinským 10. kapitole 11. verši. Pavel se dívá do historie na Izrael a napsal, že cokoliv se předtím stalo, je příkladem a typem toho, co se stane v době konce. A když sleduji historii a co se stalo v Izraeli a co říká Bible a sleduji naši generaci, tak opravdu věříme, že masivní úhyn zvířat, který od roku 2011 narůstá a máme spoustu stránek těchto zpráv, že to je jeden z mnoha ukazatelů, o kterých budeme dále mluvit, že čas je blízko. A je velmi významné, že když šla zvířata do archy, Bůh použil zvířata jako poslední znamení, že svět je před potopou, že se brzy dveře archy zavřou. A jsem si jist, že vědci říkají, to není od Boha, je to záhada, kterou nemůžeme ještě vysvětlit. Ale bylo to znamení od Boha, že doba milosti bude ukončena. A my vidíme umírat zvířata po celém světě. Oni nejdou do archy, ale i přesto je to znamení z království zvířat, které Bůh používá a promlouvá k lidstvu, že čas je opravdu u konce. Pojďme k dalšímu znamení. Znamení, kdy se voda obrací v krvavou červeň. V průběhu posledních let jsme měli nejen masivní úhyn zvířat, ale od roku 2011 přicházejí zprávy, že kolem celého světa se vody obrací v červenou vodu. Ať už to bylo v Texasu, nebo v Číně, nebo to bylo v Rusku, v Francii. Ta fotka uprostřed, kterou vidíte, je řeka Yangtze v Číně. Ta od ní vlevo je pláž v australském Sydney. A tak máte všechny tyto zprávy o vodě obracející se v krvavou červeň. Je zajímavé, že když se podíváte na obdobu v knize 2. Mojžíšovi, Steve, ty jsi to našel, stalo se to těsně předtím, než začaly padat rány na Egypťany. Promiň, že tě přerušuji. Když Bůh řekl Mojžíšovi, je čas lid osvobodit, jdi, dám ti 2 znamení, řekl, zahoď hůl a ta se obrátila v hada. Vlož svou ruku do podpaží a byla malomocná. A pak říká v Exodu 4:9, pokud ti i přesto neuvěří, a potom mu dává poslední znamení předtím, než rány udeří. A to byla znamení k vedoucím Izraele, k Boží lidu, která jim říkala, že přišel čas k ránám a k jejich osvobození. Exodus 4:9. Tady to je, i stane se, když neuvěří ani na tato 2 znamení a neuposlechnou tě, vezmeš vodu z Nilu a vyleješ ji na suchou zem. A voda, kterou vezmeš z Nilu, se na suché zemi změní v krev. A to bylo znamení pro starší Izraele, že čas jejich osvobození je na blízku. A jak Tim ukázal fotku, která se na obrazovce ukázala, a my máme různé zprávy, které po celém světě narůstají, že voda se v různých zemích záhadně mění v červenou. A lidé přesně neví, co to způsobuje. Někteří říkají, že je to květ řasy. A tak někteří říkají, to není z Boha, to je jen řasa. Ale to mi připomíná, že když na Egypťany začaly padat rány, tak jsem si jist, že někteří říkali, toto není z Boha, to jsou jen žáby. Nebo mohli říci, toto není z Boha, to jsou jen kobylky. Ale když studujete Bibli,
tak je jasné, že Bůh používá moc přírody. A ať už je to řasa nebo ne, tak realitou je, že vody se červenají v různých zemích kolem světa. A my vidíme, že to je další ukazatel. Bůh to dal Izraelitům jako znamení toho, že začnou padat rány. A to samé je pro nás. Bůh nám dává znamení masivního úhynu zvířat, jako šli zvířata do archy, na znamení toho, že doba milosti skončí. Dává znamení vody obracející se v červeň, ukazujíc tak lidem, že nejsme daleko od ran ve zjevení 16, padajících na zem 7 posledních ran. A toto bylo pouze pár věcí, které narůstaly jen během pár posledních let, které promlouvaly k našim srdcím, že znovu je čas blízko. A přesuníme se k šelmě. Toto je ta největší zpráva. Mám toho na počítači docela dost. Byl jsem pozván do mnoha sborů a dělám o tom semináře. A teď je to seminář s názvem Amerika, šelma a ďábelské smrtelné znamení. A program nese název Šelma v pohybu. A když čtete Zjevení 13, tak se mluví o této šelmě, která hraje hlavní roli v událostech doby konce. Zjevení 13.1 popisuje šelmu vystupující z moře, která má různé charakteristiky. V 5. verši má ústa mluvící veliké věci, v 7. verši válčí se svatými, verš 8. Všichni, kteří budou po celém světě vzlížet této šelmě a uctívat šelmu. 3. verš říká, že celý svět byl nad šelmou udiven a následoval jí. Myslím, že to všichni známe, ale je to dobré říci pro ty, kteří následují, že adventisté 7. dne vysvětlují tento symbol šelmy, stejně jak to vysvětlovali luteráni. Martin Luther, zakladatel luteránské církve, John Wesley, zakladatel metodistické církve, John Calvin, zakladatel presbyteránské církve, Charles Spurgeon, velký baptistický pastor v Londýně, a list pokračuje dál a dál. Jako protestanté vykládáme tuto pasáž, že představuje symbol římské církve. Nevztahujeme to na lidi, ale na systém romanismu, což souhlasí s proroctvím. Válčil v historii se svatými pomocí inkvizice a má ústa mluvící veliké věci, říká velká prohlášení a podělíme se o informace o této moci, která se nakonec stává autoritou po celé planetě Zemi. A celý svět žasne. Tyto věci se dějí přímo před našima očima. Myslím, že když se podíváme na všechny tyto jevy, co vám řeknou věci National Geographic? Je to řasa. Ale jako křesťané bychom měli jít hlouběji. Proč? Proč teď? Proč takové množství? Proč taková koncentrace? Ta pravá otázka je proč. S tím, když začnete zápasit, tak přijdete na to, že je to znamení něčeho jiného, něčeho většího. Řekl jsi, že něco je na jevišti. Otázkou je co? Ale to nestačí. Ptej se proč. Ano, Ježíš řekl, myslím, že v Matouši 16. kapitole farizeům dokážete rozeznat vzhled nebe, ale neumíte rozeznat znamení času. Takže potřebujeme duchovní rozpoznání, abychom viděli, co se na této planetě děje a jestli je toto součástí závěrečné etapy. A věci, které se dějí v římské církvi, jsou teď extrémně významné. Tim, začněme s Benediktem. Vrátíme se zpátky. 11. února 2013 papež Benedikt podal zprávu o svém odstoupení z papežství. A to bylo významné, protože jen pár papežů odstoupilo. A je zajímavé, že si vybral 11. února, protože studenti biblického proroctví se odkazují na uzdravení rány ze Zjevení 13. Počínají únorem 1929, kdy Mussolini přistoupil k dohodě s papežstvím, aby bylo město Vatikán obnoveno k papežství, které bylo raněno předtím francouzskou revolucí. Přesně tak. Takže si vybral tento datum k vyhlášení odstoupení.
takže prohlásil, že odstupuje, což bylo významné. A ten samý den se kolem světa prohnala zpráva, že v den, kdy Benedikt vyhlásil odstoupení, do Vatikánu uhodil blesk. Nejednou, ale dvakrát. A zpravodajové se ptali, je to boží znamení? Je to zvláštní, papež k němuž vzlíží davy jako k náboženskému představiteli světa, rezignuje a do Vatikánu uhodí blesk. A zprávy řešili, je toto Photoshop, nebo je to skutečné? A uzavřeli to, že to bylo opravdové. A další význačnou věcí, kterou zprávy přinesly, bylo to, že Benedikt XVI. Měl jakousi nadpřirozenou mystickou zkušenost, kdy velmi silně cítil, že přišel čas, aby vzal krok zpátky. Byla v tom nadpřirozená dimenze. Odstoupil, vyhlásil, blesk uhodil Vatikán a na pořadu je další věc o tom, kdo je zvolen za papeže. Papež František, což byl kardinál Bergoglio z Argentiny. A kardinál Bergoglio je, jak asi víte, prvním jezuitským papežem. A Steve řekne něco o tom, kdo je jezuita. Jezuité vznikli v roce 1540 v římskokatolické církvi pod vedením Ignáce z Loyoli. A účelem jejich vzniku bylo neutralizovat protestantismus, v zásadě zničit v Evropě, kde protestantismus rostl, a přivést lid zpět k římské církvi. A je také význačné, že když byl papež zvolen, tak následující noc František měl také jakousi mystickou zkušenost, která ho proměnila na úplně jiného člověka. Máme fotku, která ukazuje před a po. Můžete se na to podívat, je to jako žena, která ztratila váhu. Vidíte ty fotky před a po? Podívejte se na to. Tento kardinál před svým zvolením na papeže nebyl znám jako spontánní, veselý, sociální, přátelský, charismatický člověk. Byl docela jiný. Takže Benedikt rezignoval díky své mystické zkušenosti, blesk uhodí Vatikán, a je zvolen nový papež a má zkušenost, kdy se mění téměř úplně v jiného člověka. A jeho sestra v katolických zprávách byl článek, který psal o interview jeho sestry a ona řekla, já toho člověka vůbec nepoznávám. Změnil se v úplně jiného člověka a jeho popularita stále jenom roste. Má ten nejvlivnější sociální účet na planetě. Není nikdo jiný. To zahrnuje Oprah Winfrey, Baracka Obamu. Nikdo, kdo může shromáždit větší zástup než papež František. Rychle se stává tím nejvlivnějším člověkem na světě. A jak řekl Tim, je to první zvolený jezuitský papež a existuje celá řada událostí, které se v průběhu posledních dnech staly, které mu dávají pozici, ve které on a jeho církev může naplnit proroctví jako nikdy předtím. Vrátím se k té fotce. Ta fotka je z argentinského magazínu. Je to sice ve španělštině, ale když se podíváte dolů pod fotku, tak je tam tázána otázka, která se ptá, je to podnikatel, je to státník, nebo je produktem Ducha Svatého, že se tak radikálně změnil. A pak vidíte tu fotku, kdy na jedné straně fotky je kardinál Bergoglio z Argentiny a na druhé straně šťastný, dědečkovsky milující papež František, udivující celý svět. Dokonce můžeme najít, že se zapojuje i do politiky. Jedny zprávy psaly, že to byl sám František, který motivoval k vyjednávání USA a Kuby. Osobně se přičinil k tomu, aby USA normalizovaly vztahy s Kubou.
Ty mé můžeš jít k problému změn klimatu, protože ten je součástí trajektorie, kdy věci směřují k jednomu bodu a my vidíme mnoho trajektorií, které k němu směřují velmi rychle. Dobře, rychle. V posledních 20 letech se pokoušeli národy světa sjednotit na smlouvě o změnách klimatu a za 20 let se jim to nepodařilo. Na konci roku 2014 Vatikán vyhlásil, že se papež František vyjádří ke změnám klimatu, a to vydáním encykliky o tom, jak by chtěl, aby se k tomu světoví lídři postavili. Jak víte, papežská encyklika je psána potají, dokud se nepublikuje. Takže během uplynulých 5 měsíců byla tato encyklika v tajnosti psána k přípravě vyjádření o změně klimatu na podzim. Vatikán vyhlásil, že papež chce, aby byla encyklika vydána toto léto, aby to svět mohl zhodnotit před tím, než dojde na podzim k setkání. Nejsme tu proto, zda jsou klimatické změny nebo ne, kromě toho, že je to nástroj, který je prezentován médií jako hlavní světový problém. Dám pár příkladů. USA psalo ve zpravodaji v březnu 2015, že Kalifornie vysychá díky změně klimatu. Mohu to potvrdit, jsem z Kalifornie a je to tam velmi zlé. V březnu BBC vyslalo zprávu, že Čína poprvé řekla, že změna klimatu je národní hrozbou. Loni v srpnu zprávy ze Šalamounských ostrovů řekly, že v některých oblastech Šalamounových ostrovů plánují přesídlení kvůli zvýšené hladině. Na začátku roku 2015 řekly vědecké zprávy, že antarktické ledovce tají tak rychle, že se hladina moře zvýší o 3 metry a změní geografii země. Jsou některé populace, které se musí kvůli rostoucí hladině moře přesídlit. Takže vidíte, že média říkají, uvědomujeme si, že klimatické změny jsou problémem a přichází papež a říká, vydám encykliku o životním prostředí a změnách klimatu a co musíme proto udělat. 20. února 2015 se sešli náboženští vedoucí v americkém Kapitolu, aby požádali kongres o federální legislativu týkající se klimatu. A jedním z vedoucích byl arcibiskup Thomas Svensky z Miami. Při interview řekl, a cituji, čelíme morální krizi. Jinými slovy jde o více než o oxid uhličitý. Je to morální krize. Jde o více než o počasí, o nárůst přírodních katastrof a tak dále. Měli bychom pomoci chudým a měli bychom usilovat o obecné blaho a potřebujeme kvůli morální krizi federální legislativu pro obecné blaho, což je kořen krize prostředí, tak to je představeno, tak nám to bylo řečeno. Kardinál Peter Turkson z Ghany, který pomáhal papeži psát encykliku, řekl v březnových zprávách, že křesťané mají povinnost brát řešení tohoto problému v kořenech dávného biblického učení. A když o tom přemýšlíte a máme pohromy počasí kvůli změně klimatu, tak musíme něco dělat. Usilujme o obecné blaho. Máme ve světě morální krizi. A proto musíme kvůli morální krizi něco dělat. A vracíme se k dávnému biblickému učení a usilujeme o obecné blaho. A tento rok vyjde plán. Bude publikován v červnu tohoto roku. A nad to vše dle papežovy agendy přijde papež do USA v září, 20. září do Bílého domu, 24. září vůbec poprvé promluví ke kongresu USA, 25. září ke Spojeným národům. A pak v agendě následuje změna klimatu. Takže vidíte, že národy vzlíží k papežské moci, která pomůže vyřešit krizi prostředí ve vztahu k morálním problémům s doporučením na dávné biblické učení, která se pokusí pomoci lidstvu v zájmu obecného dobra. To je směr, kterým jdeme. 21. ledna 2015 časopis Times vydal, že Al Gore a Pharrell Williams oznámili koncept Živá planeta na červen tohoto roku. Shodou náhod v té době vyjde i encyklika. Koncert se bude skládat ze 100 umělců, ze
sedmi kontinentů a předpokládají, že ji budou slyšet asi 2 miliardy lidí. Zajímavé na konceptu je jeho zaměření. Účelem je vzbudit pozornost a požádat občany, aby jejich vlády se postavily ke změně klimatu. Buduje hnutí občanů na vyvolání akce, kterou by měla vláda udělat vůči klimatickému problému. Lidé sice neví, co by to mělo být, ale něco pro problém klimatu udělejte. A shodou náhod přijde papež a řekne, já k tomu něco řeknu. A když tomu přidáte fakt, že 5.7.2014 Associated Press vydal článek s citací papeže a cituji, nepracovní neděle, dobré nejen pro věřící, a zkombinujete to s rokem 1994, kdy oficiálně katechismus citoval, že křesťané mají hledat vládní legislativu neděle. A je celá řada věcí, které se dějí ve stejnou dobu, kdy se papež a papežská moc ubírá směrem propagace nejen dodržováním neděle, ale i uzákoněním neděle. Když asociace tisku psala, že nepracovní neděle je dobrá nejen pro věřící, tak to znamená, že doporučuje nedělní odpočinek pro celou planetu. Když tomu přidáte fakt, že v posledních letech silně narostlo v různých zemích uzákonění neděle kolem světa, jako Maďarsko, Německo, Polsko, Chile, o neděli je diskutováno v Izraeli. I přesto, že židovské náboženství zachovává sobotu a palestinští muslimové zachovávají pátek. V Izraeli rostla diskuze o tom, zda bychom neměli mít neděli jako den odpočinku z různých důvodů. Nejsou to ale jen tato místa, roste to i v jiných zemích. A navíc zprávy Fox vydali článek 22.4.2012, udělejme z neděle den odpočinku v zájmu Boží lásky. Navíc Lord's Day Alliance USA, spojenectví Dne páně v USA 18.4.2015 psala článek, a to je před 2 měsíci. Titulek článku psal neděle jako znamení křesťanské jednoty. A když tomu přidáte navíc fakt, že 27.3.2015, což je pouze před pár měsíci, tento článek byl na CNN, a článek cituje senátorku, která říká, docházka do kostela by měla být povinná. A tady je fotka arizonské senátorky Sylvie Allen, která v průběhu debaty o zákonu o zbraních řekla, jak cituje článek, a tady to mám, a cituji, jak se v této zemi vrátíme k morálnímu znovuzrození. Nevěděla to, protože náboženství je všude kolem narušováno. A pak říká, možná bychom měli debatovat o zákonu, který by vyžadoval, aby každý Američan navštěvoval církev dle svého výběru v neděli. Její prohlášení vyvolalo celou řadu rozruchů. Různí reportéři s ní chtěli mluvit, ona od prohlášení ustoupila, ale realitou je, že to řekla. Odkud to ale přišlo? A to se děje v tu stejnou dobu, kdy v různých zemích roste prosazování nedělního zákona. Máte papeže prosazujícího neděli, máte problémy změny klimatu, máte člověka asistujícího při papežově encyklice, říkajíc, že řešení je v dávném biblickém učení. Vidíte rostoucí popularitu? A chtěl bych přečíst citát z knihy Velký spor, strana 605. Autorka píše, když se však začne hojně hovořit o vynuceném zachovávání neděle, bude zřejmé, že se blíží událost, o níž lidé tak dlouho pochybovali a v níž nevěřili. Poselství třetího anděla pak bude mít takový účinek, který dosud neměl. A to napsala paní Ellen Whiteová, které si adventisté sedmého dne velice váží.
My věříme, že Bůh vedl při psaní její pero, při psaní velkého sporu před více jak 100 lety a řekla, že přijde čas, kdy se bude hojně hovořit o zachovávání neděle. Chtěl bych jen objasnit pro ty, co nás sledují, že adventisté sedmého dne věří nejen v Ježíše jako našeho spasitele, Bibli jako Boží slovo, biblická proroctví a druhý příchod, také věříme ve znamení času. Věříme, že symbol šelmy popsán ve zjevení znázorňuje papežskou moc. A také věříme, že římská církev udělala něco, co se nemělo stát. Tady mám jednu desku zákona a čtvrté přikázání, které říká, pamatuj na den sobotní, abys jej světil. To je jediné z 10 přikázání, začínající slovem pamatuj. Je to jediné přikázání, ukazující na stvořitele nebe a země. A toto přikázání bylo napsáno Božím prstem do kamene. To je zákon, který nemůže být nikdy změněn. A římská církev veřejně zaznamenala, že změnila sobotu, sedmý den na první den v týdnu. A také veřejně zapsala, a cituji, že neděle je znamením její autority jako pravé církve. A adventisté sedmého dne věří, že toto znamení změny Božího dne na první den týdne jako dne odpočinku, který je dnes zachováván věrnými křesťany po celém světě, z nichž mnozí, a chci objasnit, budou v nebi, znají Pána, jak nejlépe mohou podle poznání, ale víme, že přijde čas, a přes 100 let jsme to učili, že přijde čas, kdy toto znamení římské autority bude hojně diskutováno ve zprávách a nakonec bude vynuceno zákonem a v té době bude mít svět poslední příležitost se rozhodnout mezi stvořitelem a šelmou, která změnila Boží zákon. A tato zkouška přichází a můžeme ji vidět na horizontu. Přibližuje se. Důkazy jsou kolem nás, že papežská moc koná dle předpovězeného proroctví a usiluje o zachovávání neděle a že se velmi blížíme. Čas je blízko, aby se tato proroctví konečně splnila. Tento rok bude klima adresováno. Nedávný článek psal, že rok 2015 je posledním rokem k vlivu na změnu klimatu. A papež dle své agendy osloví Spojené národy v září a encyklika vyjde na veřejnost v červnu. A promluví na společném zasedání kongresu a asociace tisku píše článek, kdy říká, že nepracovat neděli není jen něco pro katolíky, je to pro svět. A tím se už v tomto tématu dostáváme k dalšímu bodu. Přiřaďme trochu a pojďme se podívat na doktora Bena Carsona. Začátkem května doktor Ben Carson prohlásil kandidaturu na prezidenta. Na můj Facebook jsem dostal docela dost komentářů. Dal jsem tam článek, který měl název Ben Carson, adventisté a nedělní zákon. A v průběhu jen pár dní to četlo 55 tisíc lidí. Nikdy jsem takovou reakci neměl. A 6.5. vyšel článek na webových stránkách Alabamy. To jsou zprávy Alabamy. Titulek psal. Ben Carson je adventista sedmého dne. A článek píše, že během jeho kampaně se adventistická věrouka dostala do záběru. Když Mitt Romney kandidoval na prezidenta, lidé sledovali jeho vztah k mormonu. Když Jeff Kennedy před roky kandidoval na prezidenta, sledovali jeho vztah ke katolictví. A teď Bůh chce, aby se pozornost zaměřila na jeho lid a jeho poselství. Tady je citát, který jsem nedávno četl od Ellen Whiteové, napsala ho před více jak 100 lety v knize Maranata na straně 218. Říká, náš lid byl považován za příliš bezvýznamný, aby stál za povšimnutí. Ale pak píše, nadejde však změna. Stejně tak, jak psala, že se bude hojně hovořit o neděli, tak napsala, že adventisté se dostanou do záběru. A tento nedávno vydaný článek v USA píše, že adventistická věrouka je nyní v záběru.
Mám to na Facebooku, každý to může číst. Je to veřejná stránka, zadáte pouze Steve Wahlberg a najdete mě. Ten článek tam je a je velmi zajímavé, že článek píše, že adventisté věří ve zdraví, že věříme v sedmý den sobotu, a také má obrázek šelmy z Daniele 7, čtvrté šelmy představující římskou impérii z 10 rohy, mezi nimiž vyrůstá malý roh. A píší, že adventisté 7. dne věří, že papežská moc představuje antikrista. A teď to média sledují a řeknu vám Danny a CA. Věci se spojují a můžeme očekávat, a jsem si jist, že PR oddělení generální konference ví moc dobře, o co jde, a důvěřuji našim bratrům, že až budou analyzováni, že budou reprezentovat Boha a Bibli a poselství, kterému adventisté 7. dne věří. Můžeme vidět, jak se věci spojují. Timothy chtěl zmínit, jak papež František veřejně prohlásil a jak to média představili, že velmi dobře ví, že čas utíká. Dobře, budu číst od vatikánského experta Marco Politi citaci z článku z 29.3.2015 v online magazínu Daily Beast. A je zde citát. Vypadá, že tento papež chce to, co nejvíce rychle udělat, jako kdyby měl konečnou lhůtu. A cituji dále. Stále říká, že má krátký čas, ale ne proto, že je nemocný. Svým přátelům řekl, že cítí, že přijde uvozovky událost, která jej zničí, ne přirozený konec. To napsal Marco Politi, vatikánský expert, a řekl, že cokoliv František udělá, tak cítí, že má krátký čas. To mi připomíná biblický verš, zjevení 12.12. Že někdo má také krátký čas a má tedy pro to, co bude dělat, krátký čas, pro to, cokoliv bude dělat, udělá teď. František veřejně řekl, že cítí, že má jen 2 roky. Já v tom vidím obdivuhodnou prozřetelnost. Víte, když si Drachmizach a Abdenágo se odmítli poklonit před modlou Nabuchodonozora, aby neporušili druhé přikázání, byli vhozeni do ohně. Ježíš šel do ohně s nimi, to je Daniel 3. kapitola. A Nabuchodonozor byl zděšen, kromě 3 byl v ohni 4., který vypadal jako syn Boží. A přikázal jim jít ven. A když si Drachmizach a Abdenágo, tito 3 muži, vyšli z ohně, celá administrace babylonského království se dívala na tyto 3 muže. A Bůh skoordinuje události, že svět bude sledovat lidi, kteří dávají trojandělské poselství v posledních hodinách. A řeknu vám, že to, co vidíme, jeviště je připraveno. Můžete cítit v kostech, že přichází něco velkého. Mohu to cítit, sláva Pánu, Ježíš brzo přijde. Jsem nadšen. Teď. V raném století Židé minuli schod. Naprosto nepochopili, co Mesiáš dělá, ale Ježíš naplňoval písmo. A když se na něj podívali, nepoznali ho. Protože je psáno, do svého vlastního přišel, ale nepřijali ho, protože špatně vyložili proroctví. To stejné se děje teď. Náboženský svět špatně vykládá proroctví a oni se plní před očima. A proroctvím je trojandělské poselství. Chci přečíst zjevení 14. kapitolu a verš 9. A třetí anděl letěl za nimi právě velikým hlasem. Bude-li se kdo klaněti šelmě a obrazu jejímu a vezme-li znamení její, znamení, které je od šelmy, na čele nebo na ruku svou, a pak je popsáno, co se stane těm, kteří ho přijmou. Bůh to myslí s lidmi velmi vážně a pokouší se svět probudit k vážnosti dostat znamení. A verš 12 říká, tuď je trpělivost svatých, tu jsou ti, kteříž ostříhají přikázání Boží
a mají víry Ježíšovi. Takže troandělské poselství zahrnuje se zachovávateli přikázání, kteří mají víru Ježíšovu, jinými slovy chápou svatost Božího zákona, nemůžeme jej změnit, také si uvědomují, že když poruší zákon, jejich jedinou nadějí je Ježíš a jeho milost a jeho láska a jeho odpuštění a moc, a když nás proměňuje a zachraňuje milostí a ne skutky, tak píše zákon do našich srdcí a stáváme se zachovávateli zákona. Daniel 11.44 říká, ale vyděsí ho zprávy z východu a ze severu, vytáhne s velkým rozhořčením, aby mnohé zahladil a vyhubil. A my vidíme, že všechny tyto věci směřují k vrcholu a papežská moc vystoupí se zjevem globálního vlivu a přesto bude mít Bůh lid, který se jako Sidrach, Mizach a Abdenágo nepokloní a předá trojandělské poselství s hlasitým voláním, a ten hlas bude tak hlasitý, že to vzbudí pozornost papežské moci. A dle písma je řečeno zprávy z východu, a odtud přichází pečetě dle zjevení 7, a zprávy ze severu, které když čtete Jeremiáše 50, to je poselství ze severu, když Cyrus přišel srovnat Babylon, zprávy z východu a severu budou tak silné s hlasitým voláním, že papežská moc tím bude hluboce znepokojena, protože její plány, které se téměř vykonaly, budou ohroženy a dojde k boji. Písmo říká, že čas je blízko. Ať nám Bůh pomůže, ať pomáhá těm, kteří sledovali tento program, vnímat ve vašich srdcích k vám promlouvajícího Ducha Svatého. Je čas se připravit pro nebe, dejme srdce Ježíši a zapojíme se do jeho práce a Bůh nás přenese. A bude to přeslavné, když Ježíš přijde. Nemohu se dočkat vidět mého Spasitele, který za mě dal svůj život. Moc děkuji za to, co děláš. Modlete se za něj, prosím, protože hodně cestuje, aby tě Bůh ochránil v letadle, abychom mohli dále předávat toto poselství ztracenému a umírajícímu světu. Čas utekl velmi rychle. Chtěli bychom vám za Tima Saxtona, Steva Wolberga, Dannyho Sheltona a mě s její Mury popřát milost a pokoj skrze našeho Spasitele a Pána Ježíše Krista. Nadále mu služte, dobrou noc a Bůh vám žehnej.